Do přednáškového sálu Panského dvora v Kunovicích v polovině listopadu zavítal jeden z nejvýznamnějších rodáků Josef Borek. V Kunovicích ho přivítali nejen představitelé města, ale i tetičky, které mu písničkou popřáli k narozeninám. Přijal tady především představit svou knihu s názvem Pouť za Lipovou tálií a popovídat si se starými přáteli i milovníky umění. 70-letý absolvent střední školy v Uherském Hradišti a později i Pražské Damu poprvé přičichl k divadlu právě v Kunovicích, kde hrál v souboru Tyl v Drdových Hrádkách s čertem. Později se vypracoval na světoznámého loutkoherce a protože miluje také hudbu, ve svých marionetách probouzí virtuózy a tanečnice. S loutkami se ale setkal už před rokem 1948, když vlastníci cihelny v Kunovicích Abrahamovi zorganizovali pro děti představení. Pozvali nás při nějaké příležitosti k ním do Vilky, kde hráli loutkový divadlo pro nás, pro děti. No pro mě to byl obrovský zážitek tehdy. Křišťálový lustry, koberce na zemi a hlavně to divadlo. Právě divadlu věnoval Josef Borek celý život. Začínal ve Zlíně se spolužákem Borisem Hübnerem a pokračoval na divadelní fakultě Akademie muzických umění. Po studiích procestoval celý svět. Kromě Evropy zavítal do Spojených států, Japonska nebo Jižní Koreje. Pomáhá mu žena Jana a syn Petr. Loutky se v jejich rukou stávají přesvědčivými hudebníky hrajícími světoznámou klasiku. To mě říkají i kluci od Broma a takhle. Je to díky tomu, že jsem dělal tu muziku od dětství, že můj syn je muzikant, že moje žena teda taktéž. Takže bez toho vzdělání hudebního by ty loutky nebyly schopny hrát to, co dneska hrajou. Před jeho prací se sklánějí nejenom kamarádi, jako je Jirka Bartoška nebo Bolek Polívka, ale ocenil ji i Radovan Lukavský, legendární kytarista Paco de Lucia nebo Gérard Depardieu, který Borka pozval na víno. Loutkoherec hrál dokonce pro Omara Sharifa. To byl velký zážitek. Já jsem si připravil mimo jiný teda melodii z Doktora Živága, že jo, kde on byl velká hvězda, největší. A takže když jsme začali hrát teda toho Živága, tak jemu takhle začaly týt slzy a už to nevydržel a vyběhl za náma na to pódium, seci vedle té loutky a takhle ji jako líbal. Povídání Josefa Borka prokládal vtipnými historkami dlouholetý kamarád Zdeněk Pilát. V závěru si návštěvníci Panského dvora mohli nechat podepsat čerstvě vydanou knihu Pouť za Lipovou tálií, kterou autor představí také 21. listopadu v 17:00 večer v domě knihy Portál v Uherském Hradišti.